Vítejte u Nohleské žádnice 1. Je to náš první díl, takže neočekávejte žádné velké zásahy blití. Takže nemáme to rozcvičené. Potřebujeme k tomu jenom olej. Ocet. Máme 8%, může být i 10, je to. Ukáž, jak to piješ. Se udusil. Tady máme majonézu. Čistou majonézu, ne tatarku. A tady máme heruť, máslo na pečení. Je to pěkná žádnice. Tady máme propisku na zamíchání. Tak ukáž. Dávaj. Takže nejdřív otevřeme majonézu a trošku... Nejde to vidět na kameru. Kurva! Dá to, dělej. Pořádněji. Bacha se nepoceli. Ten se někdo cákal. No. Ty kokot. Dobrý. Moc nám není nic, kurva. Ty kokote. Jdem dál. Takže. Jo, my jsme udělali chybu, že jsme tam dali, vlastně jsme všechno jich potřebovali. Máslo. Potom potřebujeme máslo. Ukroj ho tým propiskou, ty. No, Máslo, hera. Žádná reklama to není. Není. Tak. Nabereme třeba na ten však, fuj, tráva tam je. Ne, dá se to. Tak. Teďka. Teďka potřebujeme zapalovač, aby jsme to rozstavili. Si ho zasereš, tak já ti nalískám. Uj, tak radši ne. Ano, to Tak hoře. tam. Naser to tam. Dobrý. Teďkom. Olej. Trochu olej, ale. Jo. Potom olej. Tak asi hodně. Tak asi hodně. Si až prdel, ne? Stačí. Radši. Potom ještě ocet. Tam dej víc trošku. Ten mám jsem rád. Dobrý! Třeba tam ještě trošku másla. Soustřed se, Honzo, soustřed. Tak. A jo, nahřej to zapalovačem, tu sklinku. Tak, Tu sklinku nahřej zapalovačem. Tak jo. Fuj. Ježišmarja. A není vidět reklama. Jam. A není vidět reklama. Pořádně to nahřej. A my už nemáme plyn, že? To bylo. Já tě čolisknu. Takže teď to zamícháme pořádně. Fuj, to bude sračka. Majonézu tam máme, kurva. A pořádně si bumní si pak. Bacha, vole, na ten zapalovač, ty. Dej si, Je dej to si. hnusný? A je to čerstvý. Dělej. Je horký. Pičo. Tak pokračovat bude Dan Přidal, zkušený žaludečník. Já se ještě. Jo, Uj. tak to mám rád. A pojď na šťávičku. Jsi oblídal. Pičo. Fuj. Dá se to pít, ale. Nevím. No, mi to zachutnalo. Fuj. Tak tohle byla žádnice 1. Vondříkovali Dan Přidal v téhle sérii bude mít přezdívku Křižík-cal. Účinkoval Honza Vitoul a v téhle sérii bude přezdívka Jencek. Tak to byl náš první díl. Tady máme ještě ty suroviny, nevíme, co s tím máme dělat. Máme tam dobrý. To dá si dá. To je jeho večer. No, natáčeli jsme to tady ve skale. Dáme teda vody.
No a vítej, příští díl bude nevím co, bude to taky hnusný, doufám, že se zblejeme. A vítám vás teda Šizdík Cál a Jencek. Tak, zars. Ahoj.